Dobrý den, vážení studenti. V tomto videu vám ukážu, jak vytvořit robota sledujícího čáru pomocí LEGO Mindstorms NXT a programovacího prostředí Leos v jazyce Java. Začněme u konstrukce robota. Často přehlížený první krok hraje zásadní roli pro správnou funkčnost robota. Doporučuji postavit základní robotický podvozek, 2 poháněná kola a zadní podpůrné kolečko z nákupního vozíku. Pro sledování čáry potřebujeme ještě světelný senzor. Ten umísťujeme vždy před poháněná kola. Osobně se mi osvědčil přibližně tento poměr mezi koly a vzdáleností senzoru. Výška senzoru je taktéž důležitým parametrem. Senzor snímá oblast přibližně odpovídající promítanému červenému terčíku. Doporučuji robota postavit tak, abyste umístění senzoru mohli snadno měnit. Zvednutím senzoru zvětšujeme snímanou oblast, čímž z pohledu senzoru rozmažeme ostrý přechod mezi bílou a černou, což nám značně zlehčuje regulaci. Na druhou stranu zvednutím senzoru také přicházíme o značnou část odráženého světla, čímž si prakticky snižujeme rozlišení senzoru. To nám značně stěžuje regulaci. U NXT či EV3 robotů budete bojovat s vůlí motorů. Doporučuji tedy zvolit nejmenší možný poloměr kola, aby se vůle projevovala co nejméně. Volbu poloměru kol zakládejte na maximální rychlosti, které chcete, aby váš robot dosahoval. Na boční straně všech LEGO pneumatik naleznete jejich průměr. Jednoduše si tak spočítáte jejich maximální rychlost. Všeobecně se snažte, aby váš robot byl kompaktní, lehký a měl těžiště blízko osy poháněných kol. Nejjednodušší formou regulace je tzv. Bang-bang regulátor, který porovnává aktuální hodnotu senzoru s pevně nastavenou hranicí. Na jedné straně hrany zatáčí robot mírně doleva, mezitím co na druhé straně zatáčí mírně doprava. Tímto principem dokáže robot sledovat čáru, byť ne zcela plynule. Pojďme se podívat, jak tohoto výsledku docílit v Javě. Začneme tím, že si nadefinujeme náš levý a pravý motor spolu se světelným senzorem. Aby tyto proměnné byly vidět ve všech vytvořených metodách, definujeme je v rozsahu třídy s magickým slovíčkem static. Na začátek programu si přidáme čekání na spuštění regulace uživatelem. Při spuštění regulace chceme zapnout oba motory. Dále nadefinujeme threshold, podle kterého budeme rozhodovat směr jízdy robota. Funkce getLightValue světelného senzoru vrací hodnoty od 0 do 100. Můžeme tedy hranici odhadnout přibližně na 50. Teď přichází na řadu while true, v kterém poběží hlavní smyčka regulátoru. Uvnitř whileu vytváříme jednoduchou podmínku if else, kde porovnáváme aktuální hodnotu světelného senzoru s námi nastavenou hranicí. Dovnitř if elseu dáme funkce motor set speed a každému kolu nastavíme jinou hodnotu. Pokud rozdíl rychlostí bude příliš malý, robot nezvládne vytočit zatáčky a vyjede z dráhy. Pokud bude rozdíl příliš velký, bude se zbytečně klepat víc, než je nutno. Na konec while smyčky přidáme ještě krátký sleep, který brání smyčce, aby běžela nekonečně rychle. Ve chvíli, kdy se nám povede najít správný poměr rychlostí kol, můžeme zkusit robota zrychlit. Pojďme společně vytvořit plynulý sledovač čáry pomocí P-regulátoru. P-regulátor, na rozdíl od Bang-bangu, sleduje míru vychýlení od ideálního stavu, kterým je pro nás jízda po šedé. Chceme, aby chyba na šedé byla nulová, na bílé -1 a na černé +1, což představuje 100% chybu. P-regulátor spočítá aktuální procento chyby, přenásobí ho konstantou a to nastaví přímo jako míru zatáčení. Jednoduše řečeno, jak moc jsme mimo, tak moc zatáčíme.
Při implementaci P-regulátoru v Javě začneme podobně jako minule. Akorát tentokrát si vytvoříme ještě pomocné statické proměnné white, black, gray a base speed. Ještě před spuštěním regulace chceme provést kalibraci senzoru. Okolní světelnostní podmínky se mohou měnit a s nimi i hodnoty, které měříme. Proto je důležité provést kalibraci senzoru a následně normalizovat hodnoty. Kalibrací jednoduše myslíme to, že si před každou jízdou naskenujeme hodnotu bílé a černé. Hodnotu šedivé, jakožto naší ideální polohy, spočítáme s průměrováním černé a bílé. Opět přidáme čekání na spuštění uživatelem. Zapneme oba motory a vstupujeme do hlavní smyčky regulátoru. Prvním krokem je výpočet chyby z aktuální hodnoty senzoru. Načteme hodnotu senzoru a poté tuto hodnotu normalizujeme tak, aby bílá byla vždy -1 a černá +1. Pokud tyto hodnoty prohodíte, nic se neděje. Robot pouze pojede po opačné straně čáry. Z rozsahu naměřených hodnot senzorem získáváme náš rozsah -1 až 1 tak, že od něj nejprve odečteme průměr, tedy shadow, čímž ho posuneme středem na 0. Teď už jen zbývá rozsah hodnot vydělit tak, aby hodnoty byly -1 až 1, tedy polovinou velikosti rozsahu, což se dá vyjádřit jako bílá minus šedá. Pro jistotu rád přidávám absolutní hodnotu. Kdyby se uživatel spletl a při kalibraci nejprve naskenoval černou a až pak bílou. Jdeme na samotnou implementaci PID regulátoru. Zatím se budeme soustředit pouze na složku P, ale v dalších částech videa přidáme i složku I a D. Vstupem PID regulátoru je chyba a výstupem je proměnná, které říkám out. Díky tomu, že jsme normalizovali hodnoty na vstupu regulátoru do rozmezí -1 až 1, tak budeme schopni odhadnout rozmezí hodnot na výstupu regulátoru. Osobně preferuji, když výstup je taktéž v rozmezí -1 až 1, kde -1 představuje 100% míru zatáčení na jednu stranu, 0 představuje jízdu rovně a +1 představuje 100% míru zatáčení na druhou stranu. Vidíme, že samotný P-regulátor nedělá nic jiného, než že vezme chybu, přenásobí konstantou Kp a výsledek pošle na výstup. Složky I a D se nám aktuálně neprojevují, protože jsou nastavené na 0. Nastavíme-li tedy Kp na 1, tak při úplném vyjetí z čáry bude robot zatáčet maximální možnou mírou. Doporučuji Kp nastavit tak, aby robot jen tak projel zatáčku s nejmenším poloměrem. V mém případě je to přibližně 0,65. Vezmeme výstup regulátoru a spočítáme rychlosti jednotlivých kol. Předem vytvořená proměnná base speed nám definuje základní rychlost, kterou se robot pohybuje dopředu. Výstup regulátoru out modifikuje tuto rychlost na obou kolech v opačném směru, čímž robot zatáčí. Vidíme, že pokud by out bylo 1, tak jedno kolo zcela zastaví a druhé pojede dvojnásobnou rychlostí. Máme tu však dva drobné problémy. Za prvé, funkce setSpeed vyžaduje, aby na vstupu byl integer. Musíme proto převést tyto hodnoty na integer. Za druhé, v LEOSu je nepříjemný bug, který při nastavení setSpeed na 0 permanentně zasekne motor drivery. Ono to dává trochu smysl, není totiž možné někam dojet rychlostí 0. Pro nás je to ovšem nepříjemnost, kterou musíme ošetřit jednoduchou podmínkou. Na konec smyčky opět přidáme krátký sleep, aby nám neběžela nekonečně rychle. Pokud jste nalezli hodnotu Kp, s kterou se robot při jízdě neklepe, můžete zkusit zvýšit base speed. Snažte se nalézt nejvyšší hodnotu base speed tak, aby se vám robot příliš neklepal. Posledním krokem naší cesty je PID regulátor. Rozšíříme náš stávající P-regulátor o integrační složku I a derivační složku D. Budeme potřebovat nové statické proměnné Previous Error, I a Previous Time. Jde o relativně jednoduchou modifikaci naší PID metody, proto implementaci nechám na vás.
Můžete se inspirovat anglickou stránkou Wikipedia o PID regulátorech. Na spodní straně naleznete velice hezký pseudokód. Ladění hodnot I a D může být ošemetné. Doporučoval bych začít hodnotou D a integrační složku nechat nulovou. Až pokud vám funguje PD regulátor, můžete zkusit ladit složku I. Jestliže se rozhodnete používat složku I, doporučoval bych se také podívat na anti-wind-up mechanismy. Pro inspiraci, můj robot používá P 0,65, I 0,02 a D 0,1. Byl to doslova můj první nástřel, který fungoval docela hezky, ale vy určitě najdete lepší hodnoty. Ještě na závěr vám dám pár tipů pro lepší regulaci. Za prvé, vyměňte u všech volání světelného senzoru Get Light Value za Get Normalized Light Value. Funkce Get Light Value vrací hodnoty v rozmezí 0 až 100 pro zpětnou kompatibilitu s originálním LEGO firmwarem. Funkce Get Normalized Light Value vrací syrová data senzoru v rozmezí 0 až 1024. Tedy získáváme 10krát větší rozlišení s tím samým senzorem. Vaše derivační složka vám poděkuje. Za druhé, vyměňte regulované motory za neregulované. Tento krok je na první pohled nelogický. Ovšem ukázalo se, že regulované motory mohou mít negativní vliv na jízdu. Vzhledem k velké vůli motorů, robota aktivním brzděním občas rozklepají. Neregulované motory robota nebrzdí, pouze ubírají výkon. Pro jejich implementaci stačí přepsat NXT Regulated Motor na NXT Motor a poté používat místo Set Speed funkci Set Power. Nezapomeňte upravit base speed na rozumnou hodnotu v rozmezí 0 až 100% výkonu. Za třetí, pokud používáte ultrazvukový senzor na detekci překážek a regulátor vám přestal fungovat, ujistěte se, že v PID správně zohledňujete časový krok DT. Ultrazvukový senzor, na rozdíl od světelného, pracuje relativně pomalu a jeho implementace tak zásadním způsobem zpomalí běh regulátoru. Za čtvrté, pokud na okamžik vyskočíte ze smyčky regulátoru, například abyste objeli překážku, ujistěte se, že před návratem do PID smyčky řádně resetujete hodnoty Previous Error, I a Previous Time. To už je z mé strany opravdu vše. Doufám, že vám toto video pomohlo a těším se na shledání na ČVUT.